Dámy a pánové, naším dalším hostem je Jakub Wagner. Jakub Wagner, známý rybolovec a rybář, už u nás taky byl, ale teďko to je dlouho, co u nás nebyl. Vy jste taky vyhrál nějaký ceny, jsem koukal s těma rybama. Ceny? No. Ani o nich nevím. Někde jsem čet, že jste vyhrál něco jako s těma rybama. Je to možný, ale já o tom nevím. Nevíte o tom? No tak oni vám to teprve řeknou možná. Je to možný. Já jsem četl, že to asi před 4 rokama, no to nevadí. Ale tak měli bychom říct, že jste dělal pro National Geographic, byl jste dokonce hostem Jay Lena v americký late night show, no to tady jako jen tak někdo nebyl. Takže vlastně díky těm rybám a tomu, co s nima umíte, my si tady taky ukážeme, co s nima umíte, jste jaksi dosah takový světový extra třídy. A prosím vás, tady zrovna máme ukázku. Naďo, to se dívej. Koukám. To máme z toho, z YouTube, že jo? Máme to s titulkama, Naďo, čínskýma, myslím. Aby si to mohla přečíst. A Jakube, co to tady chytáte? To je ta ryba vzácná, ne? To je hodně dlouho a no. To je... To uvidíme hned, až uvidíme vás, že to už je delší dobu. No, ona vás kousla, že jo? To je náš sumec. To je, sice je to v Evropě, ale je to i druh, který žije na území České republiky. Jo. Titulkům teda nerozumím. To jenom Naďa, to je... Na to musíte si dávat ráno čínskou houbu každý den, abyste... No ale taky bychom měli říct, vy spravujete jezero Katlov, který já mám kousek. Včera jsem tam kontrolně projel jenom. To je pravda, jsme vlastně sousedi. No, my jsme vlastně sousedi, akorát já nerybolovím. No, ale měli bychom říct, vy jste se teďko čerstvě oženil, blahopřejeme. Že jo? Děkuju. A vaše paní nebo manželka je tady s námi, že, jestli se nepletu? Ano, sedí dokonce i v první řadě. Guten Abend. Guten Abend. Všimněte si, jak jsem nenápadně mezi lidi hodil, že je z Německa. To je sice pravda, ale rodiče má polský. Rodiče má polský. Takže je to vlastně Polka žijící v Německu. A teď ne. V České republice. No jo. No, ale a vy jste se poznali u ryb taky, že jo? No, tak vy jste nedávno, jak jsi měl jinou partnerku, a to nestíhám úplně všechno. Nerad bych byl zase nedecentní. Zase tolik jsem jich neměl. No, nerad bych byl nedecentní tady. Ale tak vy jste se poznali u těch ryb taky, že jo? No, my jsme se potkali, znali jsme se dlouho, potkávali jsme se na rybářských výstavách po celé Evropě. Pardon, promiňte, na rybářských výstavách, co tam vystavujete se? Co se tam vystavuje? No, to je třeba akce, kde přijde 50 tisíc lidí a z toho je prostě 49 tisíc a hodně devítek chlapů. A Klaudia tam byla jediná ženská. Jo. Takže si dokážete představit, jak to vypadá. Ano. Takže když se mě můj kamarád na jedné z té akci zeptal, jako jestli se mi líbí, tak já jsem řekl, je sice krásná, ale domů bych ji nikdy nechtěl. Správně, jo. 50 tisíc úchyláků tam na ní kouká a podívejte se, jak jsem dopadl. Ale no na druhou stranu, jako když si člověk tak zaměřený na ryby jako vy, by měl hledat partnerku, která proto má pochopení. Ne, to nejde. To nejde. Zkusil jsem různé verze, ale je to doopravdy. Ryby jsou jakoby na druhé straně, než jsou ženy, jako většina žen. No, já jsem vždycky v tom vztahu říkal, že ty ryby jsou první. Jo. A vždycky ta partnerka říkala, jasně, já to chápu. Chápu, mě to nevadí. Jasně. Jenže oni si vždycky ryby představovali tak, že půjdeme jako někam k rybníku, tam si lehneme na deku, půjdeme tam 2 hodiny a pak půjdeme domů. Že? No, jenže to bahno, déšť, hromy, blesky, všude sliz, jo, džungle, komáři. No, nesetkalo se to úplně spokojeně. No, není to to. No a ještě teda nemluvím o tom, že vy, když chcete jít za rybama, tak vám je to jedno, vy půjdete klidně sám, ne?
Já půjdu klidně sám, ale samozřejmě, čím jsem starší, tím ten parťák je prostě... No to chápu. Je to fajn. Ne, ale že pro ty ženy musí být ještě trýznivý to, že vy odejdete a řeknete, já jdu na ryby, to znamená, že se vrátíte buchví kdy, že jo? No, hlavně na těch rybách já moc nemluvím, takže si jako moc nepokecáme. A kdokoliv mě se na něco ptá, tak to beru jako rušivý element, že se potřebuju soustředit. A pokud je tam žena, tak se vás často pořád na něco ptá, že jo? Vy taky nemusíte, ale pak máte půjce. Jo, je to takový divný. No ale tak tohle... No ale paní Klaudie je taková rybářka jako vy? No, možná i větší. No ne, jako si neumím představit větší. No, ona je vzrůstově hodně malá teda, ale se... hrozně šikovná. Jo, ne, ale jako ona chodí takhle lovit taky ryby, jako vy? Ona se zaměřuje na lov kaprů. Ona se zaměřuje na lov kaprů. Přesně tak, a je, ač je to žena, tak mezi rybářema je doopravdy velmi úspěšná. Je to nejúspěšnější rybářka na území Evropy. Ona je nejúspěšnější rybářka na území Evropy v lovu kaprů. Přesně tak. Prosím vás, já jsem o tom čet někde. A protože naším vzácným a milým hostem, přineste sem toho kapra. My tady poprosíme, jestli by nám tady malinko nezalovila. Podívejte, my tady máme všechno. Tak. Pravdě? Liebe Frau Klaudie, das ist für Sie. Jsem chtěl ukázat, že jsem polyglot taky trošku. A já bych jí poprosil... No, ty je to na tobě, já kapry nechytám. Is das möglich, já? Že jsi tady... Tak. You can choose which one? This one? Or this? Ne. To. To. Jo. Dobře. Můžeš tak. Si vybrat. A ona rozumí prosím vás, ještě jsem chtěl... Co to máte? No to mi dej, to přineste mě, kdyby to nešlo. No tady si můžete. Kdyby vám to nešlo, tak já mám tohle. Ale tady si můžete, když tak, sednout. Nebo tady máte židličku, počkejte, tady máte židličku. A tohle je návnada, jak se řekne německy návnada? Das ist eine vier Kapfern. Quarter. Bait. Co? Bait. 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 Ja. Hier ist ein Sitzplatz hier, ja. Okay. Und zwei Sticken hier, ja. Na co to je tohleto? Na ulovení. Jo, na rybu. Já myslím, že to je na víno, jako, že si tady dáme ryby. Und jetzt wir erwarten was. To takhle vykolejenou jsem ji v životě neviděl. Ne? No a? To se musím ještě co učit. No. A když budou problémy, tak já to vytáhnu tady pod běrákem na to tata. Ale ona si to tak pečlivě dělá. No, ale když ona závodně chytá kapry, jak se to dělá, jako, nebo jak to vypadá? No, ona nechytá závodně kapry, ale vlastně specializuje se na ty velký kapry no, po Evropě. No to máme, no. No tak tohle jsou takový, jako, hodně velký junioři. To jsou takový prckové. To tohle jsou prckové. Takovýhle kapři. Ona chytá tak, a kde je chytá? Takhle velký kapry. No, jezeře, v řekách, všude možně. Po celé jako Evropě. Jako i v Česku třeba? Jo, i kapry třeba přes 30 kilo. Tak tohle je třeba 2-3 kilový kapříček, jo. No tohle jsou vánoční kluci takový, no. Jo. Ty, co chytá, tak ten by se do toho boxu nevyšel. No a, pardon, ona na to je specializace jako přímo basist? Já snucu. Já jsem teď studoval němčinu na Gimplu, tak jsem to chtěl dát najevo. Ale... I need to sit a bit... Musí zkrátit se ten proto, je moc dlouhej, viď? Jo. No, ale ona když chytá kapry závodně, to znamená, ona když chytne jinou rybu, jak ji vyhodí? Protože chce jenom kapry? To zaměření je takový, že ona přesně ví, jak ty kapry chytat.
Takže... Jako, že mezi jinýma rybama ona vytáhne kapra? Přesně tak. Prosím vás, jste pozoruhodný. No, ale chytá i jiný druh ryb, ale proslavilo jí vlastně chytání kaprů, protože těch kaprařů je zdánlivě nejvíc. Kaprařů je nejvíc. Já zešen, šen. Konečně taky uvidím, jak na to reagují, já to v životě neviděl. A prosím vás, Jakube, vy většinou jsem koukal, ty ryby chytíte, pak zaspustíte často, že jo? Přesně tak. Že jo? Vás baví to? A někdy i čipujete, nebo co? Jsem koukal. Tak tyhle ty velký ryby jsou tak starý, že a tak velký, že už je zbytečný je samozřejmě čipo, zabíjet, jo. Konzumovat. Vy jste je nenakrmili předtím. Prosím vás, Naďo, jsme na rybách, jo? Nepleť si to s vývarem, jako sedíme. To chvilku trvá a Klaudie ví výborně, co s těma kaprama má dělat. A je to taková německá škola, jak to sleduji, no. A kde se to naučila, Klaudie, takhle chytat kapry? Nebo jak na to přišla, taky to měla jako odmala? Tak takhle jsem jí v životě ještě chytat neviděl. Tady chytá se, jako... tady se chytá málo kdy. Já jsem jednou chytal v Praze na kanále a to jsem si myslel, že už nejde víc, jo, že to je strop, plecem se. Podívejte, tady my vycházíme z toho, že ten prostor je tak malý, že ten kapr by to psychologicky mohl chápat jako cestu ven. My na to trošku spoléháme, že i když nebude hladový. No ona ta nástraha pořád plave na hladině. No a co je? No tomu se říká takzvaně na mlaskačku. No. A to v takhle studený vodě moc fungovat nebude. No tak ji ponoříme tu návnadu. No ona vyklesá, ale nemyslím si, že ten pořad je tak dlouhý. Že by to bylo první nekonečný video? Myslím si, že ono. To by chtělo časozběr. Jo, ano, vždycky jenom dávat dny, týdne. No, ale na druhou stranu, no ale je to zajímavý, takhle pozorovat ty ryby, jak to je kousek od nich. No jenom ty ryby o té nástraze nevědí, no. Mě mrzí, že to tak umenčujete. To vypadá, jako kdyby jsme to dobře nepřipravili, nebo co? Jsme udělali pro naší milou tady návštěvu a vaši novou manželku Maximum, ale vy ještě máte k tomu tyhle připomínky, že... Ale dej jí to. Já musím říct, že má pevnou vůli a že se snaží a... Je úžasný, jaký to jde, musím říct, no. No. No a prosím vás, nemáte s tím problémy, že někam jedete spolu a vaše paní chce kapry a vy chcete jiný ryby? No já myslím, že po tomhle už spolu nikam nepojedeme. Vy jste se jí totiž pomstili. Ona měla sedět na téhle sedačce a říkala, že neumí český, že si sem sednu nepůjde. No. Tak jste jí posadili na to štokrle. To máš za to. Ale zase nemusíš mluvit, no. Ne, tady naopak je dobrý moc nemluvit, aby se nevyplašili, protože... By mohli vyskočit do toho. U toho jednoho mám pocit, že už o tom ví, ale není si jistý. Jo, jako tváří se tak, musím no. Říct, že jako je nasměrovaný. Taky možný, že oni nebyli ještě nikdy v divadle takhle. To jsou první divadelní kapři takový. Nevím, kdo je z toho ve větším stresu, jestli Klaudia nebo ty kapři, no, momentálně. No tak já začínám být taky nervózní pomalu, že jo, protože jsem čekal, že už nebude tahat. Nebude kapr na Vánoce. No, že bude vytahovat pomalu. Já bych myslím si, že ten podběrák bude o něco jistější, no. Ten podběrák? No, a on je teda malej, to je podběrák na pstruhy. Hele, s pokorou, jo. Já jsem to poslouchal. My tady v Česku děláme všechno s pokorou, jo, a já tady jsme se mohli ulítat a vy mě všechno zjebete. No. Jako, měli jsme říct podběrák na kapry, my jsme byli rádi, že se ženeme podběrák. Ne, já musím jenom konstatovat, že váš rekvizitář není evidentně rybář, jo, to je prostě vidět.
Ale dobrý, no, jinak, dobrý. Jako, že bych si místo rekvizitáře jsem vzal rybáře, to taky nejde. Třeba by byl skvělej. No. Kdyby mě místo rekvizit nosil ryby potom, to taky, to by bylo ještě horší. No. Ale tak já nevím. Vy se můžete zeptat nějak decentně, tak jako jenom partnersky, jestli to Klaudii neotravuje, nebo ta... Já nechci... A ona já... rozumí, klidně se jí zeptejte. Ona dělá, že jako nerozumí v češtině, ale rozumí bohužel takhle, úplně všemu. Já zas dělám, že nemluvím, jako... Proto to říkám vám, jestli byste to neskusil, jenom jemně takový ťukes, jako jenom. Jseš v pohodě? Není, no tak ono takhle sedět před lidma v divadle s prutem, já nevím, jestli jste to... Jestli jste to někdy viděl, já myslím, že to je unikát. Já jsem jí ale říkal, pojď si sednout na tu červenou sedačku. A budeš mít pokoj. Jinak bude průser. A zase došlo na moje slova. Ne, ale... Na druhou stranu já paní Klaudii obdivuju, že jsem šla a sedla si, protože lectvá dáma by se neodvážila. Chápu, že tahle ta odvaha jít vedla až k tomu sňatku s váma. No, no. Je vidět, že se ničeho nebojí. To se nebojí, no. Sice bude asi tichá domácnost dneska večer a pravděpodobně i zítra a pozítří, ale já vám pak pošlu děkovnou do SMS. Ale Jakube, když doma mlčejí dva rybáři, mně to nepřijde divný. That our relationship is getting much stronger after this evening. Ne, mně to přijde, že naopak je divný, když jsou rybáři ukecaný doma nebo tak. Takže... Ona normálně je hrozně jako výřečná. Já jsem ji nikdy neviděl takhle sticha, teda musím. Tak to můžeme tady jednou za měsíc udělat takový rybolov, jako. Mein vielen Dank, Klaudie. Sehr gerne. Říká, že velmi ráda vám to překládám, kdybyste... Jo, jo. Kdybyste v tom lítal nějak, jako... My mezi sebou mluvíme tak, jak kdy. Jak někdy se vám česky, chce. Někdy anglicky, někdy polsky, někdy německy, takže... Mě baví ta němčina, jsem ji potřeboval použít po letech. Je to... Mě němčinářka nám vzala dárky, když se nepřihlásím na maturitu z němčiny. Já jsem taky němčinu neměl nikdy rád. Jakub a Klaudie Wagner!